Ahoj, já vás vítám u dnešního videa, kterým bude první bez obsahu v roce 2021. Mám tady tuhle tu novou krabici, která je teda plná produktů, je jich tam zhruba kolem 25 a v dnešním videu bych se ráda podívala téhle krabici na dno. Tak začneme. Na obličej a konkrétně tady tímhletím hydrofilním odličovacím olejem od značky TopVet, kterýho bylo teda 100 ml a cena, pokud jsem se správně dívala, je někde kolem 160 korun. Já jsem tenhle ten konkrétní kousek teda získala v rámci vánoční soutěže už loni u Zuzanky a přiznám se, že ze začátku jsem ho nechtěla vůbec používat, protože hydrofilní odličovače vlastně fungují tak, že si navlhčíte vatový tamponek klasicky vodou a teprve potom na něj nanesete tady tenhle ten olej. Ona vám vznikne jakási emulze a tou se teprve máte odličovat. Mně to přišlo strašně zdlouhavý, takže jsem to nechtěla vůbec používat, ale nakonec mi doma odličovací gely došly a nic jiného po ruce nebylo, takže jsem ho načala a příjemně mě překvapil. Obsahuje teda výtažky z levandule, což já nemusím moc levanduly, nejenom parfumaci, ale i celkově kosmetiku s výtažkem z levandule, ale musím říct, že tady mi vůbec nevadila. Výhledově, pokud si budu objednávat další balení, tak bych ale sáhla po variantě makadamiový oříšek. A musím říct, že já jsem nakonec tenhle ten olej nepoužívala, takže bych vlhčila vatový tamponek, ale mám takovou tu klasickou odličovací houbu, kterou teda normálně navlhčím, nakapu pár kapiček tady tohohle z toho oleje a normálně ve sprše se s tím odlíčím a funguje to úplně stejně. Takže za mě tohle z toho mohu doporučit. Druhým produktem, který tady mám na obličeji, je tady tato čistící pěna s mořskými řasami na problematickou pleť od značky Rior. Je to z řady Agnestop, bylo jí 150 ml a cena, pokud se nemýlím, je někde kolem 120 korun. Tady vzadu píšou, že odstraňuje běžné nečistoty a make-up u mastné a aknózní pleti, redukuje a citlivě odstraňuje kožní mas, udržuje matný vzhled pleti, vhodná i na ostatní aknózní partie jako záda, ramena a dekolt. Má se to aplikovat ráno a večer. Já se přiznám, že jsem to ze začátku používala vlastně jenom večer, když jsem se odličovala ve sprše, ale tím, že ta pěna nedokáže rozpustit voděodolnou řasenku a mnohdy si neporadila ani s výraznějším make-upem očí, tak jsem ji posléze začala používat jenom ráno na vyčištění pleti, protože mi přišlo, že ačkoliv ji použiju třeba víc, větší množství a i přitlačím, tak mi ten make-up prostě na té pleti zůstává a já jsem ji pak musela tu pleť ještě dočišťovat mimo sprchu, což je zase krok navíc. Kdy já se vlastně osprchu, umyju si obličej tady tímhletím, vylezu ven, vemu si nějakou odličovací vodu, musím se teda ještě doodličit a pak si ten obličej znova opláchnout, protože nesnesu tu třeba micelární vodu na pleti. Pro mě to bylo zbytečně zdlouhavý, takže jsem si ráno umyla obličej, nanesla jsem na chvilku tady to, promasírovala jsem, opláchla jsem a nanesla jsem si pak tu každodenní péči jako krém, make-up a tak dál. Tady tohle není určitě špatný, ale výhledově si to asi znova kupovat už nebudu. Opečující kosmetiky si na chvilku odskočíme k té dekorativní. Jako první tady mám spotřebovaný tenhle ten korektor od značky Artistry, který jsem 2 nebo 3 roky zpět dostala v rámci spolupráce. Mám ho teda v odstínu Light Medium a je ho 72 gramů a plná cena je 790 korun, což může být pro někoho vyšší cena. Přiznám se, že kdyby jsem se ho měla kupovat sama bez prvního vyzkoušení, tak bych do něj asi tolik peněz neinvestovala, protože já jsem docela spokojená i s korektorem od Catrice, který stojí kolem 120 korun. Ale musím říct, že ten korektor mě velmi mile překvapil, ačkoliv když jsem ho otevřela, tak jsem si myslela, že je hodně dožluta a že mi sedět nebude. Má tenhle ten klasický aplikátor, na který jste zvyklí třeba právě od korektorů od Catrice. A musím říct, že po tom, co jsem ho nanesla takhle pod oči, že jsem ho zapracovala a bála jsem se, jestli se sjednotí s tou pletí, s tím make-upem, jestli tam nebudou prostě zářit žlutý kruhy, ale naštěstí ne, po nanesení mého make-upu a zapudrování se opravdu ta pleť sjednotila. Nikam se to neslívalo, vydrželo to teplo, zimu, slzy. Tenhle ten make-up je, nebo tenhle ten korektor je za mě opravdu fajn, za tu cenu se vyplatí. Plus jako bonus máte nabalení dokonce i zrcátko, takže je takový multifunkční na cesty. Posledním produktem určený na obličeji je tenhle ten set detoxikačních bublinkových masek, který jsem dostala teda od kamarádky Nikči. Přiznám se, že ho vydám v drogerii, ale vůbec teď z hlavy netuším, kolik teda stojí. Ale jsem nesmírně vděčná za to, že mi to Nikča darovala k narozeninám a že jsem to mohla vyzkoušet, protože sama bych si to asi nikdy nekoupila. Jsou tam vlastně dvě masky, z níž jednu si dáte teda na obličej, necháte ji působit zhruba 3 minuty a oni z ní vlastně začnou
vznikat takové bublinky, což je moc příjemný. Mělo by vám to pročistit pleť a odstranit otumřelou kůži, což já si myslím, že se úplně u mě jako nedělo, ale musím říct, že to bylo hodně příjemný a takový zvláštní. Mohli jste vidět v jednom vlogu, že tuhle tu masku jsem si aplikovala. Já jsem ji teda nechávala zhruba 10 minut, chtěla jsem mít takový ten lepší pocit, že pro tu pleť po dlouhé době něco dělám. Potom jsem to teda sundala, pleť jsem omyla, osušila a použila jsem druhou masku, která se teda nechává 15 až 20 minut. Měla by vám opět zase vyživit tu pleť a dodat jí takovou tu vláhu, hydrataci. Já musím říct, že to bylo hodně jakoby příjemný na té pleti, ale neměla jsem přesto pocit, že by to udělalo něco jako wow efekt, z čeho bych si sedla na zadek. Možná si to pro tu zábavu, pro ty bublinky a pro ten pocit, že jako je to příjemný na té pleti, si to znova jako koupím sama, ale úplně to není něco, pro co bych do té drogerie běžela za každou cenu. Asi tak. Druhým spotřebovaným produktem v rámci dekorativní kosmetiky je tato řasenka od značky Avon Big Fall Lash. A já musím říct, že mě tato řasenka hodně moc klamala. Já jsem ji dostala od mojí mamky k letošnímu svátku. Otevřela jsem ji asi týden potom, co jsem ji dostala. Ona má teda poměrně ohromný kartáček, který mě nevadí. Naopak mě ohromný kartáčky celkem vyhovují. Ale bohužel já jsem ji používala asi 3 dny a ta řasenka naprosto vyschla. Za mě teda je to velký zklamání a popravdě není to první řasenka, kterou jsme s Avonou s mamkou objednávali a do týdne byla vyschlá, po případě už vyschlá, došla. Za mě řasenky s Avonou bohužel velký propadák. Laky na nechty do videí bez obsahu většinou vůbec nezařazu, protože pokud mě sledujete déle, tak jste viděli skladování kosmetiky a mám laků dobře kolem 100. Což samozřejmě trvá, než je spotřebuju a pokud narazím na nějaký, který mi nevyhovuje, že mi třeba na nechtech nedrží, anebo naopak, že se mi nelíbí vůbec odstínově, tak ho daruji neteři. Dneska se mi tady ale sešly 4 kousky, jako první tenhle ten Turbo Dry Top Coat od značky Miss Sporty, který vám za 60 sekund vysuší lak a můžete hned na něco ťapkat a ten lak se vám nehne. Tady tenhle ten Top Coat už jsem si kupovala několikrát, tuším, že tohle je už moje 3. balení, v zásobě mám ještě 1, ale určitě si ho budu kupovat znovu. Druhým lakem, který tady mám, je od značky Essence a je to 2 v 1, Base Coat a Top Coat, je to nějaká prehistorická verze, vůbec netuším, jak se ke mně do sbírky dostal. Ale je celkem plný, protože já jsem ho skoro nepoužívala. Já když jsem si tohleto nanesla jako base coat, nechala jsem ho zaschnout, nanesla jsem klasický lak, který jsem opět nechala zaschnout a nanesla jsem tohleto jako top coat, tak do večera se mi ty nechty začaly loupat. Za mě tohleto vůbec nefungovalo, dávala jsem tomu asi 3 nebo 4 šance a 5. šanci to rozhodně nedostane. Další spotřebovaný lak je z limitované edice od Essence, je to nějaká vánoční limitka možná tak 5-6 let dozadu. Tohle to konkrétní byl odstín 01 Snow Alert a vlastně je to průhledný lak, ve kterým jsou bílý konfety, který měly představovat teda sněhový vločky. S tímhletím top coatem jsem neměla žádný problém, používala bych ho klidně dál, ale bohužel ten zbyteček už teda zatvrdl a použít se nedá. Každopádně já tady tyhle ty efektové laky takhle na zimu mám strašně moc ráda. Pokud by byl výhledově zase nějaký podobný produkt v nabídce, tak si ho určitě koupím. Posledním spotřebovaným lakem je opět limitovaná edice, tentokrát od Catrice. Tato se jmenovala konkrétně Eve in Bloom a tuším, že je to hodně stará limitovaná edice. Měla tady tyhle ty znázorněné kytičky na tom zavírání. Konkrétně tohle je odstín C04 Rose a já jsem tenhle ten lak naprosto zbožňovala. Ona je to taková tlumená červená. Na nechtech vypadala naprosto nádherně a já jsem si ten lak dost šetřila, bohužel už je na dně a už se s ním nechty nalakovat nedají. S těžkým srdcem se ho teda zdávám a budu moc ráda, když byste mi poradili nějakou takovouhle krásně červenou tlumenou barvu, protože já žádnou v drogerii zkrátka nemůžu najít. Čím jiným uzavřít okýnko o nechtech, než právě odlakovačem na nechty, tady tenhle ten je teda od značky Cyan, bylo ho 200 ml a cena byla někde kolem 40 Kč, pokud se nepletu. Byl to úplně můj první odlakovač, který se vlastně aplikuje tím, že nahoru položíte tamponek a mačkáte. Tahle ta aplikace mě vůbec nevyhovovala, přišlo mi, že to strašně dlouho trvalo, než jsem napumpovala na ten matový tamponek tolik odlakovače, kolik jsem potřebovala. Když už ho tam bylo mín, tak už to nešlo vůbec vypumpovat nahoru, takže jsem ho musela vždycky rozšroubovat. A pak, když jsem ho znovu uzavřela, tak už netěsnil a různě protýkal. Navíc neporadil si úplně dobře s laky, který obsahoval nějaký třpytky, což mi dost vadí. Já potřebuji opravdu odlakovač, který když tam přiložím a chvilku to tam nechám, tak ty třpytky z toho nechtu stáhnu. Tady s tímhle s tím byl hodně velký problém a znova si ho určitě kupovat nebudu.
Je na čase taky nějaký produkty pochválit, takže já budu pokračovat tady těma mini parfémama ze stránky nenes.cz, což je vlastně stránka, kde si ženete malinký flakonky o obsahu 22 ml. Jejíž obsah je inspirován slavnějšími vůněmi. Konkrétní vůně, který tady mám, je teda Lavi Bella, Sea a Fame. Určitě vám nemusím říkat, že jsou to vlastně vůně inspirované slavnějšíma a dražšíma parfémama. Já tady tyhle ty parfémy jsem si kdysi dávno pořídila asi 3 nebo 4 sama, vyfotila jsem je na Instagram a tím, že ta fotka byla nejhezčí v měsíci sdílené, tak jsem od nich dostala na výběr ještě dalších 15 parfémů, takže tady těhle z těch mini parfémků mám opravdu hodně doma. A já to využívám hlavně k tomu, když se mi líbí nějaká dražší vůně a nejsem si jí úplně jistá, tak si ji prostě najdu na těch stránkách a objednám si tuhle zmenšenou verzi a aspoň tak zjistím, jestli mi ta vůně dlouhodobě sedí. Ty parfémy ve složení nejsou úplně 100% totožný, je to jenom hodně podobný, ale dost mi to při výběru dražších parfémů pomáhá. Začneme parfémem Lavi Bella, který je inspirován vůní od Lancôme, konkrétně Lavi e Belle, a obsahuje teda šťavnaté ovoce, sladké pralinky, vanilku a pačuli. Tady tato parfémace si myslím, že je hodně věrná originálu a na základě tady této miniaturky bych si určitě plný balení koupila. Druhý parfém je inspirován vůní od Armaniho a obsahuje teda nektar černého rybízu, lehké pyžmo, frézy, růži, vanilku, pačuli a dřevité tóny. Tato parfémace byla na mě opravdu trošičku silnější, ale přesto partnerovi na mě vonila, takže nevylučuju, že bych si někdy v budoucnu třeba originál od Armaniho skutečně pořídila. Poslední parfém je inspirovaný vůní od Lady Gaga s názvem Fame. A já jsem originál parfém Fame měla již několikrát, je to moje zamilovaná vůně a právě proto jsem si ze stránek objednala i tuto miniaturu, abych mohla opravdu posoudit, nakolik jsou tyhle miniaturky věrný tomu originálu. A musím říct, že tady tato vůně, ačkoliv je hodně podobná tím složením, tak originál Fame obsahuje více jasmínu, což mi tady trošičku chybělo a tudíž originál Fame jednoznačně vítězí na plný čáře před touhletou miniaturkou. Plný balení Fame originál si určitě pořídím někdy v budoucnu znova, ale tuhletou miniaturku už si znova neobjednám. Když se vrhnu na produkty určený do sprchového koutu a do vany, tak si dáme ještě mazací okénko. Mám tady dva produkty od značky Avon. Tady tohle je teda konkrétně mléko na ruce, koktejl inspirovaný jiskřivými tóny maliny a rybízu. Bylo 75 ml, cena někde kolem 59 korun. Konzistence byla taková zřičí, dobře se to vstřebávalo, dobře se to rozmazávalo, ale hydratace opravdu nebyla nijak výjimečná. Potom tady mám ještě Avon z řady Care, 75 ml, tohle to už je teda krém s vůní banánů. A musím říct, že opět, konzistence byla teda už o něco tuší, než tady u tohohle z toho mléka, ale bohužel zase ta hydratace opravdu nebyla ničím výjimečná, takže znova si to určitě pořizovat nebudu. Posledním produktem v mazacím okýnku je tady tohle tělové suflé od značky Nivea, jeho 200 ml, cenu odhaduju někde kolem 100 Kč, přesnou částku neznám, protože jsem ho pořizovala na Celebrity Bazaru. Vybrala jsem si teda variantu s tropickou vůní kokosu a s luxusními olejovými perličkami. Opravdu nádherně to vonilo, měla to skvělou konzistenci, nádherně se to roztíralo, tu kůži to provonilo, tohle za mě byl opravdu top produkt a kdybych neměla tolik krému na mazání v zásobě, tak si ho půjdu určitě koupit znovu. Dám se na avizované sprchové a vanové okénko a začnu produktama, o kterých vám vesměs nic moc neřeknu. Mám tady dvě spotřebované sole do vany nebo do koupele. Tady tato je Body Salt Safari Vanilla 100 gramů. Vůbec netuším, kde se to dá sehnat ani kolik to stálo. Dostala jsem to kdysi dávno k Vánocům a dala jsem to na dno z šuplíku, protože jsem neměla doma vanu, takže to nebylo logicky kam nasypat. Teď už teda vanu máme, takže jsem to vytáhla, nasypala jsem to do té vany a vlastně, ačkoliv ta voda byla teplá, nebo vařící, dá se říct, tak se ta sůl skoro vůbec nerozpouštěla. Vonilo to tak první 2-3 minuty. A i když jsem v té vaně byla naložená asi 20 minut, tak ta sůl se úplně nerozpustila a prakticky celý to balení odplavalo pak do kanalizace. Naproti tomu jsem byla hodně spokojená tady s touhletou solí od Knajpu. To už mám doma taky nějaký čas. Vůbec netuším, co mě to tenkrát popadlo, že jsem si to hodila do košíku, stálo mě to kolem 32 korun. A tohle to bylo teda doobalení a obsahovalo to teda červený pomeranč a grapefruit. Tohle to jste nasypali jenom maličko do té vany, okamžitě se to rozpustilo a tu vodu to neuvěřitelně obarvilo.
Konkrétně ten červený pomeranč, to jsem měla pocit, že už z té vany tu červenou nikdy nedostanu, ale naštěstí stačilo jenom osprchovat a žádný zabarvení na vaně nezůstalo, bylo to hodně příjemný, dlouho to vonilo a určitě se výhleduje po nějakých solích okna i podívám. Mám tady i několik sprchových gelů, začnu tady touhletou miniaturkou od značky Yves Rocher. Tohle z toho jsem kupovala už hodně let dozadu, ale pořád jsem si to tak nějak šetřila. A mělo to poměrně dlouhou expiračku, takže jsem na spotřebování nějak zvlášť nespěchala. Tohle z toho konkrétní byl teda sprchový gel s vůní kokosu. Opravdu nádherně to vonilo, když jsem se tím osprchovala, tak to provonilo celou tu koupelnu a poměrně dlouho na mě i ta parfumace vydržela, bylo ho 50 ml a tuším, že tohle z toho minibalení se pohybuje někde kolem 50-60 Kč, pokud se nepletu. Navíc se mi hrozně líbí ta lahvička, dá se to použít na cestování, poté co to vypotřebujete, tak úplně bez problému se tam dá doplnit jakýkoliv jiný sprchový gel a na sprchování, na cestách, na nějaký den, dva, když někam jedete, tak je tohleto za mě naprosto adekvátní velikost. Krátce po tom, co jsem spotřebovala tenhle ten kokosový sprchový gel od Yves Rocher, jsem objevila v Rossmannu tuhletu kokosovou nálož od Dermacolu. Tohohle z toho konkrétního sprchového gelu je 250 ml a stál mě nějak kolem 80 Kč. Opravdu opět nádherná kokosová vůně a tohle z toho už je moje druhý nebo třetí balení, pokud se nepletu. Tohle z toho za mě, pokud jste milovníci kokosu, určitě musíte vyzkoušet. Co se ale moc nepovedlo, je tenhle ten sprchový gel od značky FA, který jsem dostala teda k Vánocům, bylo ho 250 ml a cenu bohužel teda nevím. Tady tohleto jsem rozbalila, měla jsem z toho radost, protože sprchových gelů podle mě nikdy není moc nebo dost, vždycky se hodí mít nějaký v zásobě. A nezkoumala jsem popravdě ani ten přebalek. Viděla jsem prostě tady napsáno Honey, žlutá a bílá kombinace, říkám si, jo, to je moje oblíbená parfumace, mléko a med, a dál jsem to neřešila. Dala jsem si to na poličku, pak na to přišla řada, já jsem to otevřela v té sprše, začala jsem se sprchovat a říkám si, pane bože, co to je za divný smrad. A vytřeštěně jsem na to koukala, říkala jsem si, pane bože, jak je tohle to možný, proč to jako nevoní, to je to jako prošlý, nebo co se tomu stalo. A pak jsem si teprve přečetla popisek a zjistila jsem, že tohle to je parfumace žlutý kosatec. Takže tolik k mojí blbosti a opravdu se omlouvám za ten výraz smrad, ale opravdu mi to nevonilo. Dopotřebovala jsem to s velkým sebezapřením a určitě už si to nikdy nepořídím. Tím, že už konečně máme vanu, tak jsem konečně mohla začít spotřebovávat i pěny do koupele, který jsem měla ještě z dob, kdy jsem bydlela v domečku. A jako první jsem spotřebovala tady tuhle stůl od Avonu Bubble Gun, bylo jí 500 ml, cena byla někde mezi 70 až 90 korunama. A za mě pro boha tuhle stůl parfumaci už nikdy víc. To bylo tak něco neuvěřitelně umělýho a sladkýho, že mě z toho vždycky rozbolela hlava. Stačilo vždycky jenom půlka toho u závěru a měli jste toho za 10 minut plný kecky. Musela jsem opouštět vždycky koupelnu a hodně větra. Tohle to opravdu je neuvěřitelně parfumovaný a za mě se to opravdu nedá. Posledním produktem určeným do sprchy je tenhle ten kondicionér od značky Isena, bylo ho 300 ml, cena někde kolem 25 Kč. Tohle je konkrétně varianta Magnolia a Lotus. Já jsem si kupovala několik těchto balení, byla jsem s nima v celku spokojená a nevím, co se stalo, ale tohle poslední balení mě šíleně zklamalo. Ty vlasy skoro nešly rozčesat, hodně se mi začaly krepatět, třepit a zkrátka tenhle ten kondicionér podle mě buď změnil složení, anebo mám prostě vadný kus. Každopádně nefungoval na moje vlasy tak, jak jsem byla zvyklá a znovu si ho teda rozhodně pořizovat nebudu a vrátím se nejspíš ke kondicionérům z DMK od značky Balea. Poslední, co bych vám v dnešním videu chtěla ukázat, je tato zubní pasta od značky Eurona. Je to konkrétně přírodní ochranná zubní pasta z aloe vera s příchutí černého rybízu pro důkladnou dentální hygienu, prevenci vzniku zubního kazu a péči o citlivé dásně. V kombinaci s mátou peprnou a šalvějí lékařskou příjemně osvěží dech. Její 75 ml, pevná cena v katalogu je 295 Kč, pokud se nepletu. A je to už moje třetí balení. Stačí opravdu malička to a nádherně ty zuby čistí. Opravdu od té doby, co tuhle tu pastu používám, tak nemám žádný zubní kaz a neudělá se mi ani zubní kámen. Vy víte, pokud mě sledujete delší dobu, že jsem hodně dlouhou dobu neměla žádného zubaře, nikam jsem nedocházela. Potom už jsem se konečně zaregistrovala, našla jsem v místě bydliště opravdu skvělou zubní lékařku. Udělala mi velkou dentální hygienu a od té doby, co používám tady tuhletu pastu, tak vůbec dentální hygienu mi zatím nemusela dělat, protože se mi zubní plak a ten
kámen vůbec netvoří. Naopak mě chválí, že mám zuby v daleko lepším stavu, než když jsem k ní začala chodit. Takže pokud scháníte nějakou dobrou pastu, tak tuhle tu můžu rozhodně doporučit. No a tohle je pro dnešní video úplně všechno. V krabici vůbec nic nezůstalo, takže já začnu spotřebovávat další produkty a u dalšího videa bez obsahu nebo u nějakého jiného. Ahoj!